Každý rok na našich silnicích zemře přes 500 osob. Přitom celá 1/3 úmrtí se stane v obcích a 45% z nich jsou chodci. Říkáte si, jak obcím pomoci tuto situaci změnit a snížit nehodovost? Podívejme se do běžné obce. Chodci a cyklisté nemají vždy vytvořený bezpečný prostor pro pohyb v silničním provozu a navíc řidiči nedodržují maximální povolenou rychlost. Jak to obec může řešit? Najít a vyřešit nehodové lokality vám pomůže Centrum dopravního výzkumu. Provedeme bezpečnostní analýzu a zpracujeme systémové řešení, ve kterém navrhneme opatření ke zvýšení bezpečnosti. První místní strategii bezpečnosti silničního provozu v ČR jsme zpracovali pro město Otrokovice. Nyní pomáháme i dalším městům, jako jsou Kroměříž, Vizovice, Valašské Meziříčí, Boskovice a Rajhrad. Centrum dopravního výzkumu. Doprava pro budoucnost.